Oscar, where am I now exactly? This is the heart of the disposal network. You need to find a way to the upper decks. No, zase. Ještě otevři, Oskare. Oscar, where am I now exactly? This is the heart of the disposal network. You need to find a way to the upper decks. Chce nějak správně načasovat. No, super. Sakra drát. Teď budu hrát 5 minut s laserama a... konečně. Ježíš, co to je? Koule odpadu, tohle tlo. Ty koule odpadu, pokud ji dostaneš rychle. Prorazit zamčené dveře. Zajímavé. Tak tudy to nepůjde, co? Tohle jsou dveře. Takže tudy. Tak, dobře. Aha. No. Super. A co jako? Tady. Jak Mario po žebříku, ale tady je to po trubkách. Krysa v kanalizaci. Jinak epizoda šestá, nebo část šestá, odpad, což jste si mohli přečíst, ale pro jistotu to říkám a teď zas nevím, jestli jsem se představil, to je důležitý. Maser.cz u mikrofonu. Vás zdraví všechny, co se dívají. To bylo dobré. Co tady jako? Aha, kombinace tlačítek zase. No, to byl asi až poslední. Nine. I have just learned that sector's gravity accelerator has remained fully operational. It kept powering your gloves, so I assume you can manipulate the gravity of this particular room. Takže budeme poletovat mimo gravitaci. Nebo jak to mám chápat? Ale ten vypínač je na druhé straně. Tak asi takto. Tohle je moc vysoko, tam to je. Nejdřív to zkusíme. Zkusíme takto. Tak, tohle bychom měli.
Asi se roztáčejí ventilátory. A co s gravitací? Jdem si zalítat. Bez jo, vypadni. To je nádhera. Poprvé jsem normálně ve vesmíru. Bez gravitace. Znáte to, ne? Co je? Neblbni. Tak. Zvláštní věc, no. Aha, tady je tak gule. A tu guli pak dostaneme nahoru. To je jak ten tenisák nebo něco takového. Měkké to je, kutálí se to, co to je. Víte, co to je? Hovníval. Hovníval na cestě. A pať. Takže Ashley dělá teď momentálně hovnívala. Strká si svoji kuličku. Ale to jsem si spletl. Kam letíš? Co děláš? Vlastně ona je tady snížená gravitace, tak proto je to lehčí. Tak. Šup. Tak. Ještě raději se podíváme. A jo, možná na ty dveře, co? Takže tam mluvili něco o dveřích. Poletuj. Země Mars volá Zemi. Ale kuž. Tak. A tohle bude zajímavý. Vidíte? A tady už je to docela těžký. To už neotlačí. Jsem zvědavý teda. Ne. Stoj. Tohle jako chcete rozbit, co? To je hopik a to je prostě hopik, takže sem ne. Ale na druhou. To nesmím přehnat, jinak mě to uletí. No, už to poletuje. Co? To bude velmi zajímavý. Tak jo. Stoupáme do větších výšin. Teda aspoň myslím. Na tebe taky potřebuju nahoru. Thank you.
tady se to má rozbít, aha. Tak, ne, tady ne. Ale tady tam budu muset určitě dostat. Tak, les. Takže tady nikde nic není. Tam dole vlastně byly dveře. Jestli si pamatuju dobře, tak... Jak už. Tak. A tady stůj. Pojedeme z koulej, tak vidím. No ale co? Co to neotvírá? Jo, ha, já už vím. Ne. No. Sakra to je. Ale tak co je do prkeny ohrady? Takže kudy jsem to přišel? Tudy jsem přišel. A jo, zase dolů. Majstr. Radši. Majstr. Spellfor. Tady na ty dveře to, protože tam je to rozbitý. Zdat si nedělej ze mě srandu. Proto. Doufám, že tam je nějaký sud. Ne, tam nejdu. Když sudy byly tam dole, jo. No jo. Co myslíte, přežiju, nepřežiju? Nebylo to epesný? Bylo to epesní. To jsem zvědavý, jak s tímhle něco... No, kdybych si toho všiml, tak to nemusím dělat. Jak rozbiju tyto dveře? Pojď. Kulička malička, prohlubení vás stačila. Ne? To bylo jednoduchý. Zůstaň. A nikam nechoď. Stůj. Nerozumíš? Takže hra se uložila. Ale tuhle hodinu dodělám. Takže minule ta pátá se nevyvedla. Aha. Počkejte, něco vyzkouším. Třeba mě to pomůže. Pojď. Půjdeš na procházku. Akorát by to chtělo vodítko, že jo. Tam běž. Tam je tvoje místo. Můžeme takto.
Tak. Kam jdeš? No. Tam tě chci. Tam bude asi nějaká chodba. Kam lezeš? Já si občas pletu ty pravou za levou. Aha, tady to nejde rozbít, jo. Nemáme kartu. Kde pak máme kartu? Kde pak jsou lasery na jaký straně? Na tyhle. Co myslíte, exploduje? Já bych řekl, že ne. Tak hezky pomalu. Stůj. No, ještě kousek, no. Tak, stůj. Jo, to bych prolez. Nebo ne? Myslíte, že to projdu? Ještě kousek by to chtělo. Ne, zase moc. Stůj. To se tam rychle překulí, že jo? Jo, paráda. Tak teď už to projdem. Da-di-da-da-da. Up. Pip. Nic. A co plynový lahve tady? To jsem jako šel kvůli plynovým lahvím. Čekejte. Víš, ono je to všechno vevnitř. A tam je ta karta. A já ji chci. Potřebuješ kartu. A tady jsou jenom zajebaný sudy. Když to zapálím, tak bouchne. Já už vím. Dobrý. Stůj. Hopik. A? Byste měli? Tak a tohle taky. Epesně. Takže jo, kam až to jde? Nechci. Aha, paráda. Doufám, že nemusím zpátky. Aha. Aha. Takže máme kartu. Teda ještě ne, teď máme kartu. Tohle se dá rozmlátit. To radši rozbiju. Budu potřebovat. Nevím. Takže ty dveře byly. Jo, aha. No jo, tak vidíte. Tak já musím pak projít na druhou stranu. Takže takhle.
houby, to je moc. Ještě kousek. Zpátky. Ne, tam. Zjistím, jestli jdou nebo ne. Holky jediné. To bude vejbuch. Jsou tu dva jenom, no. Snad to bude stačit. Jo, paráda. Takže to asi nebudu muset obcházet tamtudy, ale můžu to vzít tamtudy. Což je fajn. Sem. Tak. A vidíte, jaká byla dobrá koule. Protože jako skládat sudy, to by... další dobu. Máme další good kartu. News, Nine. Ne, dobré, during the last tracer attack, the enemy gave himself away, and I have just pinpointed his station. His station. Now we can get him, right? Right. And the best thing is, that station is not far from here. Who knows? Maybe going through the disposal network has not turned out so bad after all. Takže ta koule už se si vzpomněl a tady mě to připomněli, je to pátrač. A jestli jsem to pochopil správně z těch špatných titulků z ty češtiny, bez ty diakritiky. Nemáme energii. Tak ho můžeme vypnout. Aha, tady jsem. Tak. Deaktivovat prostě pátrače. Teda aspoň doufám. Mašinky, plošinky. co je to tady zase? No. No, to až potom. Tam je zase taky něco. Stále máme kartu, takže ji budeme potřebovat. Co to je? Kde to jsem? Tak to bylo. Není energie, dobím. Já brzo dobiju tebe. Hop. Tak. No, to se fakt povedlo. Co je? Nechci jumpovat. Zase stav bez tíže. Že jo? No jo? Ale kouž. Ne? Tohle se mi fakt líbí. To se jim povedlo. To se musí nechat uznat. A je to něco podobného jako v tom v portálu, no. Tamhle to vypadá na energii. Co pak tady je? Vidím dobře. Je to jenom světlo. Teď už to funguje normál. Ne. ale jo. Částečně jo. Jo, takhle. Takže sem budu muset nějak dostat zase kouly. A to by mohlo být tady.
A nic se neděje. A je nahoru. A to je poslední dolů. Takže podřevujem gůli, ne? To je vážně super. Tak pojď gůle. A upaluj, máš na práci. Ještě, že jsem jí tam nenechal, že jo? To by byl docela velký problém. Ale řekl bych, že tady je menší gravitace, jenom ne. Aha, tady není žádná, takže tam tudy. Tud. Ale když. Zdá se mi to, nebo se mi to nezdá, že ta červená je silnější. A, tady už to poletuje. Viděli jste to, jak to spadlo. Ani křídla nemáme, aťa paťa, jak krásně lítáme. Jo, a teď jak tě... Aha. Kurňa. Tak. Doufám, že nespadne. To potřebuji doletět, kurňa. No. Jmenuji se Bob Kvávík, nebo... Své hlody bych si mohl nech odpustit, že jo, lidi. No, tento let's play bude asi lépe vydařen. Jen tak pro informaci, no, radši takto. A ty brzdi. No, no, no. Ty vole, to bylo fous. Jej. Tak. Tak lehni dolů. No, super. Tak. Ne. Pojď dolů. No tak. To je zase se mi to odkutálí, ne? Já se potřebuji dostat tam, ty vole. Aha, tady to funguje opačně. No jo. Tak to jo. Tak. A zůstaň tam ty. Jo. A jo. Tak. Kde je? Tak to jsem zvědavý, jak se tam, jo, tak hledat tudy dle. Čekat, ale tady je vypínač tady.
Op, to se mi nepovedlo. Jo. No. Cože je? To si fakt děláš srandu, ne? To bylo fuf. No, zkusíme to popustit. Ale... Tak teď by to mělo být zároveň. Nevím, no. Urňa. Doufám, že mi to nespadne. O, cože? Zábran nějaký. Jole. To tam mohlo zůstat, že? Tak, zpomalené. Tak. Tak to, tak to. Jdeš na druhou stranu. Jo, to je vole. Tak jo, chvilku mě to zabralo teda, no. No, běž dál. Jež, potvora ty vole. Pátrač! Svině. No pojď, tady nebudeš mít šanci. A já taky ne. Doufám, že to stihnu, ty jo. No, snad mám snad máme pokoj. Ale normálně mám z toho vítr. Samej pátrač. Jo. Prdele, a je tu znova. Já ho tu nechcu. Doufám, že se tam zameleš, ty. Nechci. Tu mlha, že by se dala i krájet. Shit. Se nedaří. No, super, fakt. To bude zase terno.
teď. A jak se dostanu sem, tak už to bude v pohodě. Říkejte, že tam nevyskočí. No. Takže 6. hodina nám končí a já se s váma loučím. Number 9, I am back. Where have you been anyway? For the past few hours the enemy has been trying to remove me. I am afraid that he is now fully aware that you are coming.